Co si slibujete od návratu sochy Josefa II. Na Trutnovské náměstí? Tak mnoho si neslibujeme, já si myslím, že to bude zajímavá turistická atrakce na náměstí, protože ta socha sem historicky patří, stála tady od roku 1886, je pravda, že relativně krátce, 36 nebo 37 roků, pak více jak 80 let ta socha byla sundaná, v posledním období stojí v muzeu, dneska v Městském muzeu. No a já si myslím, že do historie našeho města ta socha patří. Nakonec v sobotu při slavnostním odhalení budu mluvit o významu tohoto panovníka pro Trutnovský region. A nakonec, kdybych chtěl být trošičku jízlý, když se zeptáte jakéhokoliv Čecha, proč si myslí, že v Čechách je tolik příjmení Josef, po kom to vlastně je, proč jsme tím atypický, tak si myslím, že řada lidí vám na to neodpoví, protože neví. A je to po Josefu II., který byl mimochodem také nazýván selským císařem a jeho obliba v té době byla obrovská. A ta socha, která zde byla instalovaná v roce 1886, to znamená 20 let po prusko-rakouské válce, tak na tu sochu se trutnovští měšťané sbírali. To znamená, ta socha vznikla z iniciativy zdola, nikoliv nařízením nějaké vrchnosti. Jak se vám dnes líbí náměstí se sochou? Tak mně se náměstí líbí, samozřejmě to náměstí je trochu necitlivě zasaženo tady těmito arborety, která sem nepatří, a to osvětlení, které zde bylo instalováno, také v dobách minulých není to původní osvětlení, takže nás tady čeká ještě trochu práce, ale znáte to, ta kovářova kobyla, vždycky je spousta práce někde jinde, chodníky, silnice, školy, sportoviště, kultura, takže to náměstí vždy, vzhledem k tomu, jak dneska vypadá, je až té řadě druhé a myslím si, že tady pomohlo hodně při té instalaci sochy to, že jsme velkou část peněz získali z evropských fondů, z Euroregionu Galcensis, takže pak, když seženete vlastně podíl financování někoho jiného, tak už celá ta akce a zorganizování je podstatně jednodušší.